电话再搞一下呗。Thank you.
První věc je vonání. Jo, ten telefon už je nějakou dobu jako pořád se, jak víte, ale stále ještě funguje, prostě mladí s tím vozem padá z koně, dělá podobně, jestli funguje. Takže první úžasná věc, ten dokud nechci tu ten dolo, což je hardware bootloader. Takže když tu máš ten poměrně dosazujete, tak mu připojíte po USB kabelu k počítači. A ta mašina se nějak probere a nějaký zachází tak pravděpodobně. Lámou si USB konektory, jo, jako má nějaké hardware potíže. Jestli někdo máte dynku, kterou nepotřebujete, nevím, že je nějaká rozbitá, tak to prostě vejte. Protože prostě, já mám ještě dvě další, jako, jo, ale ty nejsou moje a tato už má trochu životu. Tak. Teď mám teda, tohle je Marmo. Marmo v zásadě se stále myslím, že je dost těch lepší, co se dělá na telefonu potkat, protože to žije v ní, je tam prostě dost toho je znakného nevusu. Ale je to starý systém, je to zvolené na Debianu, no, tam to má nějak AVTčko. Ale je to starý systém a tím pár vlastně to prostě bych dnes asi nedostal. Nevím, jaká je verze jádra, myslím, že to dělá ten 2.6. A třeba, to by mě jako mělo vadit, ale co mě zároveň vadí zásadně je, že když se zkusím připojit na hlavní stránky, tak je to řekl, že certifikát prostě už není schopen sehnat stejnou šifru, kterou by udělal tenhle telefon a ten server. Takže já nemám na druhou stranu hotovou Vista a telefon mi řekne, hele, sorry, ale prostě my to se nedohli teda všichni. A my strávání spolení to prostě nedáme. Tak. Jo. Ten telefon, v zásadě není úplně telefon. Oni vzali nějakou procesor od téčka a připojil k tomu modem. Není to, že mám jedno. Je to v podstatě poměrně dobře jako schovaná lidová deska. Pod baterii to má seriál. Jo? Je to poměrně velmi příjemný na vývoj. Tam budou z USBčka, je to těžký stylus, má to micro SD kartu. Tak. Abych jenom nechvál, mám taky nějaký chyby, jo? Mám trošku videoramky. Videoramky dneska prostě jenom smálo. Každopádně, jestli to nezvíme něco udělat, takže vyhneme hlavně. A důvod mi teda umožňuje dlouho, prostě tady tam ten blízkou rovinu možnost tam je, to je parádní. A pak je tam ještě důvod, což je ještě něčím paráda, protože si můžu vybrávat a nabutovat tam něco jiného. Já to nechám to nutovat, kde je vás všichni znáte. A budu už to povídat dál, se slajdy na hlavě. A pak se dá k tomu super první. Existuje další věc, existuje věc jmenem Osmarkovics. Telefonování ale není hlavní cíl tyhle věci. Tohle z toho není, který přijde jako škoda, ale z toho budeme hlavní. Tak jste rozhodli, že s tím prostě udají něco jiného. A ty firmy ale dělají živou desku, jo? Chtějící prostě... Řekli si, je to škoda, je to dost drahý, prostě, nebo že to úplně nepatří. Co kdyby to dělal domácí server? A on se ukazuje, že ten domácí server je poměrně jednodušší prostě udělat telefon. No, je tam to telefonovalo těžší, ale domácí server, který funguje hudbu, rádi, je poměrně jednodušší. Takže projekt existuje, mají 107 podporovaných zařízení. Ale podporovaný to znamená, že to prostě nabídkuje. No? No ne, tak jako to je lepší než nic, jako jo, no, prostě na tom telefonu, který je vůbec zavřenej, prostě není jednoduchý nabutovat, jo, když budete umět nabutovat teplu, tak to máte ten milion dolarů jako dneska. Jo, to není malý cíl, to prostě je docela jako nedobrý, jako, jo, ale těch těch posledných telefonů, prostě je tam nějak několik málo, jo, ty nevím, to je podporovaná, a třeba tam nejsou integrovaný hovory, jako je tam prostě jo, SMSky, tam možná nebo schodit. Jako dáte si hrát, přispíval jsem do něj, pokud prostě nemáte mobilu Android nebo Nokia 900, to dá se dobře start, ale mě se vidí něco jiného. Každopádně,
war das für mich dann. Was kann ich denn nur? Jo. Takže je to flexibilní, já prostě mě to připomínal trochu do Tobroje, protože tam prostě můžu udělat cokoliv, ne jako distribuci, Linuxu, Debianu, kde si prostě stáhnu balíčky binární, tady je to jako flexibilnější, na druhou stranu nevýhoda tohohle toho je, že řeknu, jaký mám telefon a mám to konfiguruje třeba dvě hodiny, nebo dvě hodiny, nebo jo, jako chvilku to trvá, takže prostě postavit do Scompiler, VM si pustí, ne, on se nestaví do Scompiler, on si pustí v VM, na si nabutuje ARMA a to bude do toho nemovaný ARM. Což já chápu, no, postavit do Scompiler je hodně problém, ale na druhou to trošku trvá, jo. Ale nechci vám hodně odradit, je to dobrý zápas, protože prostě nemá to někdy telefonu, to, je to flexibilní, ten je pomalej, je tam komunita, když je tam hodně, ale bohužel teda jsou určitě nějaký způsob zařízení, takže pokud máte jedno z nich, tak jako není jak úplně nutně prostě toto správné. No? Tak
největší problém je, že mají ze separátní programy. Takže tak. Jo. A Nokia má kompletní podporu jádra. Jo. Co tam chybí? Chybí tam hlasové hory, ale to není věcí jádra. Pak tam chybí Bluetooth, ale na něj jsou peče, protože to tam obživitelný na svůj neudělá. Pak tam chybí nějaký DSP, nějaká zběratelace, ale zdá se, že ten telefon je jádra kompletně podporovaný a aktuální verzi jádra by tam měl být super jako 2020. A teď tohle se nezdá, ale ty dva telefony jsou strašně podobné. Jo? Je obojí je to Texas Instruments OMA. A vedle to tenhle ten je zabalený od Nokia a ten druhý je zabalený od Motorola. Ale prostě ten chipset je podobný. Motorola má tu výhodu. Jo. Motorola má tu výhodu, že má ty jádra a gigabyte paměti. To znamená, že to není žádná jako velká sláva, ale to taky není úplně strašné. Další výhoda u Motorola je to novější hardware, přece jenom, jo. Ještě si dá se jenom časy nehovej. Má to ty LTEčko, ale nemá to naše frekvence na LTEčko. Tak. Jo, ta Motorola není úplně kompletně podporovaná kernelu, ale je relativně slušně podporovaná. Jo? Běžný Android telefon má takový milion žádných rozdílů. Tomu se nikdo nevyzná, můžeme nedá, co se prostě nedá hlubat. Tohle má takových 2-300 řádků rozdílů aktuálně. Což jako není dobrý, protože by tam třeba někde na display a bude muset nějak rozhodnit, ale je to lepší než milion žádků rozdílů. A tím, že ten telefon je relativně slušně navržený svým technosem, tak je taky populární na různý straničky. Takže... A všechny straničky začínají tady. Což je dnes spalují, že tam
který se ty prostě nejvíc podporovaná kamelem a tak dále. Další techniky jsou zdroj 4, pak je tam nějak QEMU a Raspberry Pi. A všechno jsme je důležitý dopomněl, ale říká nezbrodu. Manual je postavený na Debuanu. Debuan je postavený na Debianu, je to nejistý. Takže tam máte poměrně nějakou zároveň velký výběr balíčku. Ta verze manual, která tam je, je to relativně blížší, než to mám já. To znamená, že tam už jdu něco takové, takové rasové kompilátor a podobně. Jo, prostě všechno. Tak. Problém u všech těch telefonních zařízení je ten, že chtějí si dělat akceleraci. A při akceleraci je to víc. A já si myslím, že já vlastně při akceleraci nepotřebuji. Já bych chtěl telefon, bylo by dobře, aby telefonoval, ale aby byl při akcelerovaný. Jako, no je to hodně práce, jo? Jako to technicky to zrovna funguje, ale já potom úplně netoužím, že já větší iskám mám, stajně, no, klidně se to může jako trochu lagovat, ještě stáhnu úplně to jedno. A přidělá se zase hodně na ty tohle, protože by se tím teda nevěděl svou velký přidělá jaká je složitá. Takže na původní dojítí z toho sezóna tak se zase hodně fungovala, takže má jenom potřebuje, což je teda maličko potíž, protože ten má prostě ten dojítí nemá funkční, rozpočíte možná šla do trocha práce a tím pádem to má jako projednání neběží moc dobře. Takže já jsem jako první, co doporučuji udělat, je, že teda vezmu to Marmo, Marmo Veste, protože to prostě vypadá, jo, to na můžu, je krásný, že jo. Já se tím stáhnu do SD kartu, stečím do telefonu, najdu do bootloaderu, všechny bootloadery, co na to bylo, tak systém je na SD kartě, on se tam ještě udělá to, jako, jo, jsou to tím prostě prstem. Máš to vezmu na běhne Marmo. Vypadá, že to je prostě, to je úžasný. Tak, ale na běhne Marmo, když nám přidá akcelerace, tak on to řeknu něco nejští, já řeknu ještě třikrát a on se provede a udělá tu operaci. Jako, takže už nesmíme něco ukazit, že to funguje celý, ale teda to má na tom ještě vůbec nevěží. Takže toto, nás to jde demo čas. To má na vlastně normálně nebutuje jako do příkazní dělátky, ale já jsem prostě řekl kernelovej, já jsem s kernelem, ale s tou distribucí to ještě nějaký prostě není a ho prostě skryt si neumím. Takže já mám skryt, prostě mě se točka zadatka líbí, jako jo, a prostě já si umím takhle dobře, a já tam prostě mám skryt, který mi prostě tiská. Jak vidíte, to byl pár procesor, takže to poštění prostě docela ještě. No, paráda. Tohle myslím, poznáte Maté, je to tady tohle kece, ne? Ale Maté funguje prostě podobně dobře, prostě oboje to jsou nějaký starší větokům prostředí, který je na takovou hardwareu fungují hodně nepříjemně. Já jsem další kezvarálka, ale teď už bude následovat takové něco grafického, co se napadí nějaký sleepy, protože prostě tato věc má modem připojený po nějakých konec ozraní, co se vládě to střední ozraní. Ten tam okolo má modemy dva, jedny LTE-čkové, ten u nás nefunguje, takže se mu nebude dál modem. A ten druhý je připojený po jednou seriálku, na který by asi vlastně virtuální seriálku, a čtyři půjde dva dobraní. To je dobrý, ne? Máte se hodně nabídět. Tak. Nevýhoda je, že tam